Ahoj, dneska se nacházíme ve Škodě Octavii 3. generaci, model 2019 a výbava Aktiv. Máme tady halogenové světlomety, obyčejné žárovky v blinkrech a tady se nakódujeme v centrální elektrice pohasnutí denního svícení při odbočování. Takzvaně dáme třeba blinkr doleva a pohasne nám denní svícení a zase při vypnutí tohoto blinkru nám rozsvítí se denní svícení na 100%, takzvaně na původní hodnotu. Tak jdeme na to! Kódovaný, takže si jenom ukážeme, kde se to dá kódovat. Takže jdeme do centrální elektriky. Musíme zadat bezpečnostní přístupové heslo. To je 31347. Dáme start. Bezpečnostní přístupový kód přijat. Půjdeme do přizpůsobení. Zadáme VLB10. Tady si dohledáme Lichtfunktion G2, takže Leuchte 2SL VLB10, Lichtfunktion G2. Tady původní hodnota byla Not Active, dáme hodnotu Blinkenlinks Active, Beide Phasen, to znamená obě fáze, dáme Start a jdeme na další kódování, půjdeme na VLB10 dimvert GH2, to máme tady. Tady byla původní hodnota 0, zadáme novou hodnotu 25, dáme start, máme nakodováno. A třetí kodování bude dimming direction GH2. A tady byla původní hodnota maximize, novou hodnotu dáváme minimize. Dáme start a máme nakodováno. Teď do filtru zadáme pro druhý světlomet VRB21. Ve filtru si najdeme Leuchte 3SL. VRB21 Lichtfunktion G3, to máme tady. Tady byla původní hodnota Not Active, nová hodnota bude Blinken Rechts Aktiv Beide Phasen, dáme Start, aktivujeme, potom na VLB10 dimvert GH3 tady původní hodnota byla 0, nová hodnota 25, dáme start, máme nakodováno a dimming direction GH3, tady původní byla hodnota maximize, novou hodnotu dáme minimize, dáme start a máme aktivováno. Nakodováno již jsem měl, proto jsem neprováděl kodování, ale jenom jsem vám názorně ukázal, jak to nakodovat. Tak se jdeme na to podívat. Kodování a přizpůsobení děláte na svou vlastní zodpovědnost. Doporučuji určitě zálohovat nebo si to ofotit, abyste dokázali to vrátit zpět, když se vám to nepovede. Sdílejte, lajkujte,
zkoušejte a zase se uvidíme a uslyšíme příště. Tak ahoj.